úterní poledne tráví výprava Česko-finské hokejové školy, respektive realizační tým a rodiče na plavbě po jezeře. Finsku se říká a přezdívá země tisíců jezer. Naše anketní otázka bude znít, kolik jezer je ve Finsku, odpovídá Karel Nekvasil, trenér. Tisíc. Dobrá, díky moc. Je v zemi tisíců jezer ve Finsku jezer? Jezer. 1650. Dobrá, díky moc. Tak a ptáme se rodičů tady. Vláďa Sapík, kolik je v zemi tisíců jezer? Jezer. 1500. Pavel Maláč. 180 tisíc. Se zdíval na Wikipedii, že jo? Tak. Zdravotník Metoděj Renza, Tádo, kolik je v zemi tisíců jezer? Jezer. Tak budou to řádově tisíce, tak já typuji 10 tisíc. Dobrá, díky moc. A další Aleš Reitermann. Já vůbec jsem nerozuměl otázce. Kolik je v zemi tisíců jezer jezer? Já bych typoval třeba tak 800. Dobrá, díky moc. Kolik je ve Finsku jako v zemi tisíců jezer jezer? Tisíc. Dan Gottlieb? 1100. Dobrá, díky moc. Ače, kolik je v zemi tisíců jezer jezer? No, já bych typoval tak 81 000. Vládě Šťastný? No, protože jsem byl u toho, když se ta anketa připravovala, tak to asi vím trošku. Takže když je to Finsko, země tisíců jezer, tak bude 1001. Jedno k tomu. Dobře, díky moc. Naše anketní otázka, kolik je v zemi tisíců jezer, jak se přezdívá Finsku jezer? Ještě jednou. Kolik je v zemi tisíců jezer ve Finsku jezer? Tisíc. Tisíc. Řekni nějaký jiný číslo. Tak, Kristýnko, kolik je ve Finsku jezer? Dobře. Tak, Luky, kolik bys typl, že je tady ve Finsku jezer? 10 000. 10 000, dobře, díky moc. Máme zde správnou odpověď na naši anketní otázku. Ve Finsku jako v zemi tisíců jezer je 187 888 jezer.